Takže hola ho, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u druhého partu na naší sérii ze hry Indiana Jones and the Fate of Atlantis Point and Click Adventura z roku 1992 a skončili jsme tam, kde předešlém partu, a to tady s Indym, nevím jestli ho vidíte, protože ta jeho hnědě barevná kožená bunda docela pěkně splývá s tím prostředím, respektive tady s tím hnědým kopečkem. No jo, tam trošičku vidět, ale nevím, jak to bude potom po renderu vypadat. No, budu doufat, že nějak normálně. Takže, jak říkám, skončili jsme teda s Indym na Islandu. A nejenom s Indym, ale i tady se slečnou zvaná Sofie Habgurová, což je Indyho, dalo by se říct, taková stará známa. A předešlém partu jsme zjistili, že se jaksik zapletla s nacistickými špiony. Nevím teda jak, holka jedna ušata, ale prostě se zapletla, no. A když mluvím o těch nacistických špionech, tak mám na mysli přesně muže jménem Klaus Kerner, se kterým jsme měli právě též tu čest předešlém partu, kdy Indy s ním ve svojí kanceláři provedl takový menší fajtík v boxu a bohužel nám utekl i se soškou, kterou jsme tak precizně a pečlivě našli v hratelném intru této hry. Jo, a na potvoru ta soška nebyl žádný fake, jak si myslel právě tady Indy, kecalek jeden. A bylo to teda něco opravdu velmi důležitého, něco, co by pomohlo, nebo prostě byl by to nějaký klíč k nalezení bajné Atlantidy. A to je to, oč tady tenhle z té hře běží. A celou tu dobu tady bude. Jo, o to, abychom našli město Atlantidu. Jo. Přesně tak. Takže nebudeme teda nějak otálet a vydáme se teda na to, takže jsme na Islandu, kde kdysi Indy vedl svoji expedici, jo, ohledně Atlantidy, jehož členem, nebo jejímž členem byla právě i tady Sofie, které, jak jsme předešlém partu teď zjistili, tak ukradla nějakých pár nějakých tretek, které nikdy nebyly zveřejněny, jo, a proto vlastně jsou vztahy mezi tímhle a tímhle tak trošičku na bodu mrazu, ale snad se to během hry nějak potom roztajou ty jejich vztahy, no. Budeme v to doufat. Tak jo, takže jdeme se teda podívat. Takže pokud si z předešlého partu pamatuju, tak jsme sem přijeli za jistým doktorem jménem Björn Heimdall, který by měl tady teďka pracovat, takže nikdo tu nevidím, tak pravděpodobně bude, co si pamatuju, tak tady vevnitř starých vykopávek, tak se tam jdeme podívat. Jo, je tady. Jo, je to on. A co nám to tady kopeš, panočku? Ledový neznámý objekt. Koukneme se a schválně to posoudí Indy. Figurína u hoře zamrzla v ledu. Zajímalo mě, jak se to tam dostalo, tak jestli to je figurína, tak to určitě není ryba. Kdyby to byla ryba, tak to pochopím, jako že tady mohla být kdysi voda. A ono to zamrzlo, no a úhoř nějaký tady zůstal, no zamrzli a zachovali. No tak ale nevím. Buď to je prostě nějaký důkaz, že tady byli Atlantiané, potom protože to vypadá nějaký takový atlantický artefakt, no. Uvidíme, tak zeptáme se doktora a uvidíme, co nám řekne. Doktore! Hello. Dr. Indiana Jones. Ty vole, to je hlas. This is my dick side now. Go away. Kamo, na čem ty jedeš, řekneš mi? Já bych to chtěl tak, jo, za prvé. Krásně tady nám sísla, jo, to s a š a ž a r, ne r, ne, ale ty s hlásky, to ti jde opravdu velmi na profesionální úrovni říct. Opravdu, nesměju se nikomu, kdo šišla, ale tohle je opravdu povedení. Šišlavý panoček. Dobré, takže co nám teda řeknete, pane? I thought you were digging up Norse graves in Denmark. I was, obviously now I'm not. Aha. No, to bych souhlasil, že se necítí nějak přátelsky. Not feeling very friendly today, are we? I like solitude. No, tak to já taky, ale nesnažím se být nepřátelský teda. Co myslíte, že to najdete? No to mě teď zajímalo, krom té figuríny. Doctor, what do you expect to find here? The secret of Hyperborea. Hyperborea. To jsem někde slyšel. Je to bylo v téhle z té hře, anebo někde jinde ještě. After traveling thousands of miles, mere fog wouldn't turn them back.
Some idiots claim they were repelled by ghosts. Puppycup, you know what actually stopped them, John? No, tak to teda... No, jsem na rozpacích. No, ale určitě tady paní Sofie má nějaký nápad. Tak vypadá to, že tež podle ksichtu nějak neto, neodhaduje na nějak zvláště chytrou. Jak ty ruce úplně. Úplně taky. Úplně jak se jí to dotklo. No jo, platu v ztracený dialog. Tež zmínka o tom bylo v předešlém partu. Což by měl být respektive tež jeden z klíčů k nalezení té Atlantidy. Jenže ta knížka, nebo respektive co to je, tak to je prý ztracené. V žádné knihovně to není a replika žádná není. A my se obáváme, že právě na cestě našli nějakou kopii, takže musíme ji najít dřív než oni. A zjistit, co se teda v Atlantidě děje dřív než oni, takže už jste slyšel o Platově dialogu. Have you ever heard of Plato's lost dialogue? Yes, there are rumors about such a thing, but I've yet to see it. There are two people you might want to visit. Charles Sternhardt in Tikal, a shady fellow, who claims he translated the whole thing. And Philip Costa in the Aitos Islands. As a researcher, he's a farce, but he's a sharp traitor. Thank you. Právě kvůli tomu jsme tu jeli, abychom vlastně zjistili něco o tom Platově ztraceném dialogu. Jo, a teďka se nám odemkly další dvě destinace, kde můžeme odejít. A to buď do Tikalu, což je někde tam džungle a ty majské pyramidy. A nebo na Azorské ostrovy navštívit nějakého starého paprdu, který má skilly v obchodování. Takže preferuji asi ten Tikal. A ještě se můžeme trošičku tady porozprávovat s tím doktůrkem v uvozovkách. Why did these beings show up here? I am convinced that these travelers came to Earth to form colonies like Atlantis, using Hyperborea as a spaceport. Up north here, we're close to the ether. It's a perfect landing site. Plýtváš svým talentem naprosto zbytečně, kámo. No. So what's the link between Hyperborea and Atlantis? Right, the Yastro expedition, the one you're about to work on. Recently I saw pieces from it, pieces that are clearly Atlantean. I see. Somebody must have been selling them. Ah! Go ahead, blame it all on me. Jo, obviním z toho tebe. Takže jste kompletně spocen na přirozenost. So you completely discount the supernatural? Completely. If it's supernatural, you want Dr. Sternhardt and Costa. To už si říkal. Tak naschle. So long. Good luck, fellow believer. Belieber? Nebo believer? Doufám, že to bylo to druhé, protože jestli si jsme spletl s Belieberem, tak... Kámo, počkej, až bude po téhle série, já se k tobě vrátím. Takže teďka zpátky do traku a směr Tikal. Jdeme! Let's head for the airport. A já musím použít ten náklad, jak nestačí ku němu jenom přijít. A vidíte, kolik toho tu máme? Máme ještě na výběr dokonce i New York, ale tam už to je opravdu useless, aspoň teda zatím. Takže letíme do Tikalu. Jinak to se mi tež líbí, takové interaktivní místa. Takhle. Tohle se mi líbilo na Indim, takovéhle cestování. Prostě kliknete, jedete, jo, prostě a la Indiana Jones. Tak jsme teda v Tikalu a máme před sebou džungli, která byla pro mě dosti oříšek, než jsem teda zjistil, jak jednoduché to bylo a jak já jsem tady skejsnul opravdu hodně velkou dobu. Takže to hezky jenom předvedeme, takže co tady máme v té džungli? Jo, je to takové trošičku nepřehledné pro někoho, ale nemusíte to všichni vidět, jsou to prostě tady tyhle z ty vchody, jo, dámy a paní, jo. Když prostě projdete tenhle, jo, tak se objevíte třeba tady v tomhle, nebo když jste tady v tomhle, jo, tak projdete tu. A teď jsem si přímo udělal to, co jsem chtěl udělat, takže vidíte tady tohle hlodavce, jo. Když se ku němu přiblížíte, jak jsme prostě vyšli z toho vchodu, tak se můj vidět, že on se posunul. A to je právě to, co my chceme.
Jo, když prostě projdeme, nebo když prostě bychom prošli teďka těmahle dveřma, jo, tak se objevíme tu někde, tady. Jo, úplně mimo tu džungli. A to je právě náš cíl. A to z toho důvodu, koukejte. Jo, abychom... Ten papoušek se mi nepřestane bavit. No, to z toho důvodu, že tady je had, jo, na stromě, jo, a je tady propast, jo, abychom se dostali skrz tu propast, tak musíme vyšplhat po tom stromě. A kdo zná Indiana Jonesa, tak jistě ví, že Indy se bojí hadu, takže jak to okomentuješ, Indy? It's a snake. I hate snakes. Přesně, co jsem říkal, bojí se a nesnaší je. A naším úkolem je se toho hada zbavit, jo, a pokud si říkáte, tak bičem, ne, ho zmrzkým, tak koukejte, co to udělá. That doesn't seem to work. No, to nebude fungovat. Takže jak teda? Právě k tomu využijeme toho hlodavce. Takže ještě jednou si ho nalákáme tam do toho vchodu, takže musím ho nalákat přímo teďka z toho vchodu, kde jsem vyšel. Takže ne, počkej, tak. Takhle. Použij bič s hlodavec džungle. Čtu hladovec, tyjo, to je strašné, já myslím na jídlo, tyjo. Tak jo, hlodavec přijde. Had na něho skočí. Aspoň myslím, ano, skočí, dokonce ho zaškrtí trošku. A oba dva spadnou hezky, jdou do propasti. Dobrá stará matka příroda. Já bych to prohodil, pane překladateli, ale OK. Ty dva začáteční slovíčka, ale jak říkám, OK. Tak jo, a teďka máme teda cestu volnou. Takže stačí použít strom. Tu. Tak, čistěnka hezky. Wow, some bridge. Zvláštní druh mostu, přesně tak. Hello. No tak to by mě teď zajímalo, Indy. How did you get over here? While you were off bushwhacking, I found a path. Šikula. Co budeme dělat teď? What do we do now? We better find Sternhard. Jo, musíme najít pana Sternharda a ten je tady, pokud vezme do pyramid, kde není volný přístup veřejnosti, tak by tam na nás hned měl vystartovat, takže jdeme. Ticho, papoušku, na tebe přijde čas později. Stop! Ach, už. I'm begging your pardon, you can't go in there. The temple isn't safe. Aha. Can I help you with something? Postcard? Replicas of the temple? Souvenir mugs? Ne, díky, pane. No thanks, mister. Charles Sternhard, PhD, independent thinker, researcher, and merchant. Ah. Takže co nám můžete povědět o chrámu, pane? Jinak ano, byl tu střih na mě, paní. Byl jsem vyrušen, opět a zas. What can you tell us about the temple? Glad you asked. The locals claim Mayan Indians built it. Now I ask you, does this look like the work of primitive savages, or does it seem much too civilized? Proč nemůžeme dovnitř? Why aren't we allowed inside? How do I know that you aren't a pair of silly tourists? Touristů! Další překlep. No. Tak. Teď jsi mě naštval, kámo. Že si myslí, že jsme jenom hloupí turisti. Jak já se ti představím? I'm Dr. Indiana Jones. Is that scholarly enough? Indiana? Sounds like the name of one of your states. Or possibly a cat. Actually, it was the name of a dog. To nemám vědět, Sofie, to nemám vědět. Co nám můžete povědět o Platově ztraceném dialogu? What can you tell us about Plato's lost dialogue? I'm the one who translated it, I can tell you that. I'd worry you were here to steal my last copy, but someone called Mr. Smith beat you to it. Pan Smith, kde jsme to slyšeli. Co nám můžete povědět o panu Smithovi? What can you tell us about Mr. Smith? He showed up last week, a tall man with a German accent and a pistol. He could have taken all my to byl s německým akcentem a pistolí, tak neříkejte, to nebyl nacek, kurňa. Skutečně bych se chtěl podívat na ten chrám. I'd really like to explore the temple. Tell me the name of the lost dialogue. Kurva, jak to mám vědět? Gluteus Maximus. The Gluteus Maximus. Gluteus Maximus! Too bad, old bloke, that's not the answer.
Takže vypadá to, že pokud mu neřekneme správné jméno Platova ztraceného dialogu, tak nás nepustí do chrámu. A teď přichází na řadu tady tenhle ten papagaj, český papoušek, který by nám měl prozradit to jméno toho ztraceného dialogu. Protože jak jste si mohli všimnout, tak to, co jsme řekli s Indym, tak on nám zopakoval, takže... A tady tohle z té blbosti, nebo tohle zlozvyku, který ten papoušek má, zkusíme využít. Takže si s ním pojďme pokecat. Tak, police sušenku. Polly want a cracker? Polly want a cracker? Opakuje. Jo, respektive všecko, co mu řekneme, tak zopakuje, jo? Echo. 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 Jo? Dále třeba... Zde... Typekanoe. Typekanoe. And Tyler too. Tak teď nám zopakoval už něco jinšího. Ale... Když mu... Jak třeba to tu není na výběr, ha? Echo. A jo, na to se musí trošku jinak. Ještě si musím jednou promluvit se Stenhardem na takovou maličkou formalitu jsem zapomněl. Takže... Listen. A jo, tak ty kačka, jo. Skutečně bych se tě podělat do chrámu. Tell me the name of the lost dialogue of Plato. Já musím říct, neznám ten titulek. I don't know the title. Well, at least you're an honest man. A teď to půjde. Jo, a ten, jak tady bylo, Gluticus Maximus, nebo co to tu bylo, se nás změnilo na titulek, takže, titulek? Title? Hermocrates. A máme to. A friend of Socrates. Hermokrates, nebo Hemokrates. Tak mu to jdeme hezky říct, než to zapomeneme. Stop. Sorry, old boy. Only accredited researchers are allowed in. No, tak. Znám to jméno. Yes. Ano. About exploring the temple. Tell me the name of the lost dialogue of Plato. Hermocrates. The Hermocrates. That's it. Hey, Wancho! Well now, perhaps I was wrong. No to ses teda splet a kurevsky. Tak jde. I don't trust this guy, Indy. Já mu taky nevěřím. I know what you mean. Come on. Pana takový divný trošku. Here we are. See what you can do. Takže co uděláme, ha? Potřebujeme, nebo koukneme se na tu spiralu a co s tím můžeme udělat? This one looks different, more deeply etched. No, tak by byla hlouběji, no, ale ona by se dala sebrat. I can't. Years of tarnish have it all gummed up. Aha. A jak to teda udělat, aby to se dalo sebrat? No, olejem. A čeho jste si mohli během rozhovoru všimnout, dámy a paní? Oleje. Oleje, který je respektive tady v téhle té lampě. Wait for me, old bean. Jo, a když to budeme chtít sebrat, jo, tak vzhledem k tomu, že je tady Stenhard, tak nám to nedovolí. Sorry, old chum, that lamp's a part of my shop. I can't let you have that. Tak jo, takže není nic jednoduššího teda, dámy a páni, než... Hold up there, friend. Než zajít do chrámu opět a zas. A teďka... Well, any ideas, yeah. Tak, a konečně teďka využijeme naší uvozovkách přítelkyni Sophie. Excuse me, Sophia. Promiň, Sophie, pojď sem. Na kus řeči se zvířaty. Jo, a přesně tohle. Využij svého ženského šarmu a zabav Sternharda. Could you talk to Sternhard and keep him occupied? Okay. Dr. Sternhard, I'd like to speak to you. Tak. A teď jsme teda zaonačili to tak, že oni si tu budou drpat jako dvě drbny, jo? A vyjdeme ven a nebudou mě stalkovat jako nějací dva buzeranti, takže teďka hezky vezmeme naši lampu, teda ne naši, jeho lampu. A vidíte, a už po nás nic nikdo nechce, abychom to nechali být. Takže vrátíme se teďka zpátky.
a využijeme ten olej tady na to. Ale abychom ten olej vlastně získali, tak musíme tu lampu otevřít. A teď ji teprve použít tady na tohle. A všiml si. Všiml si, chalan, všiml. Vím, co dělám. Užral to veškerou zašlost. Tak. No dobré, nemusíš mi vlastně líst to prdel pokyn se vším, co udělám. No. A k čemu tady toto všecko, dámy a paní? Tady toto. Jo, a když se podíváte tady na tuhle tu věc, jo? Takže kdybychom to zkombinovali dohromady, tak to vypadá jak nějaký... jak nějaký slon, takže zkusíme to, jestli to náhodou tak bude vypadat. Vypadá to. Tak. A jelikož to vypadá jak nějaká taková rádoby pačka, tak to za to zkusíme zatáhnout a uvidíme, co se stane. Tajná hrobka. Vypadá, že to drželo jednu z těch perl. A ten si nevšim. Ale, blízka. Tak jo. Vypadá to, že profesor Sternhardt si vzal hlavní cenu kamen světa, který bude též jeden z klíčů. Pardon, který bude jeden z klíčů k nalezení té bajné Atlantidy, ale nevšiml si jedné takové malinké maličkosti, kterou drží tady ta mrtvolka. Můžete vidět, jak se to tady leskne, je to tady v téhle ručičce. Leskla kulička, takže co pak to máme, a? Kulička orykalka, přesně tak. Berem. No, smůla pro něj. Smůla pro něj, takže co teď, Sofie? Co budeme dělat? OK, když to říkáš. Takže jsme odešli a co budeme dělat teď? Excuse me. Yes. Co teď? What do we do now? We've done all we can here, I suspect. Let's move on. OK, takže opustit Tikal úplně. Takže další zastávka Azory, takže díky tomu, že Sofie našla teda tu cestičku, tak hezky tady máme takhle zkratku. Protože jak bychom se dostali zpátky, že přes tam tu propast. Takže tuto museli takhle nějak zaonačit. Takže za tu dobu, co jsme se srali v téhle té džungli, tak ona jenom prostě jo, Borka jo, odešla tu a už tam byla. No dobré, jdeme. Let's find the airport. Tak, a letíme na Azory. A je, to je hezké místo. To bych někdy to tě naštít. Trošičku mi to připomíná i takovou italskou architekturu. Období renesance za Ezio Auditore z Assassin's Creed. Že zase nějaké civilizované autíčko tam dole. This is his house. Ale jeho dům. This is it. Tak si jim zkusíme promluvit. Takže zaklepeme. Tuk! Tuk! Zní divně, když tady má ty hačky. Oh, be careful, Lindy. Humor him. Rozvesel ho. I suppose you're selling something if it's not a price. Ano, já jsem podobný prodejce. Vypadám tak. Přímo. Nemyslíš si ty dětku, že by přišel snad v nějakém obleku? A měl by tady něco ve stylu Horsta Fuchse. Tady mám, vole, čistič Platinum Paint Protector, nebo tu panvičku dubleta, nebo co to ještě bylo. Jo, znám to. Znám to, protože jsem na tom vyrůstal. Byl to první program, než jsem začal sledovat tam potom později Chipa, Dale'a, Kačery, Digimony a další pičoviny. No, takže. Mohl bych si u vás odskočit, ne. Ne, to ne, nebudeme ho tady. Slyšel jsem o vás a o... no, o ztraceném dialogu. Nebudeme to nějak zdržovat. Maybe so, maybe no. Who are you? Ty zas nevíš, kdo jsem? Víš ty vůbec, kdo já jsem?
tohle. I'm Indiana Jones. I'm Costa. Děkuji. Ty ses představ. Indiana, what kind of stupid name is that? Ty vole, to už je druhý člověk, co má něco proti mému jménu. Co je na to jménu takovou divného? Indiana. Jenomže to je počoklový jméno. Jako vážně. Tady budete Indio diskriminovat. Co je, ses naštvala, že ses otočila. Tak si zkusím promluvit ty teďka. Yes. Promluv si s ním ty. Here, you talk to the man. My pleasure. Tak. A vidíte, je tady, to jsem ti zapomněl zmínit, že můžeme takhle hezky prohodit si někdy role s Indym se Sophie, jo? A můžeme je takhle hezky ovládat, jo? Když třeba má něco Sophie v inventáři, tak to může použít jenom ona. Třeba tady tenhle ten náhrdelník, který, když budeme chtít dát Indymu, tak ona to nedá. I'll never get away my necklace. Tak dobře, mě to říkat nemusíš, jen jsem to zkoušel. Takže pojď, tuky tuk. Zase okouzlí svým šarmem. Keep your shirt on. Sleduj. He's a touchy old bird. Watch and learn, Dr. Jones. Well, hello, beautiful. Oh, to je jinší přístup. Professor Costa, my name is Sophia Hapgood. Madam Sophia? The renowned psychic? Tak tuhle zná, tuhle tu pipinu zná a tady doktora Jonese, slavného archeologa, který je prostě tradičně proti náckům a vším, tak ho nezná. Kurde, ty bys měl líbat nohy, že to tady neokupujou už dávno nějakým archeologickým zařízením. Tak. I hope my friend didn't pester you too much. He's a friend of yours? Ano. Well, no. He didn't pester me that much. najednou otočí úplně. Tak když už to řekla Stenhardovi, tak proč neřekne i mu? Actually, he's named after the family dog. Sophia. See? Zastýkačka, ty vole. Tak, co nám můžete říct o Platově ztraceném dialogu? What can you tell us about Plato's lost dialogue? What do you want to know? Tak, a jdeme pořadě. Na všecko řekne nope, pokud si pamatuju. Máte to? Do you have it? Máte to, majíc. Nope. Četl jste to? Have you read it? Nope. Víte, co je uvnitř? Do you know what's in it? Not exactly. Can you get it for me? Sorry. Víte, kde to můžeme najít? Do you know where we could find it? Well now, that depends. I might trade the information for a rare Atlantean artifact, such as a certain necklace I've heard about. I'll never trade away no, my necklace. No, přesně tak. Well then, if that's how you feel, surprise me. No, to by mohlo být. Would you do business with my friend here? Madam, I'll do business with anyone. Thanks for your help. Goodbye for now. At your command, madam. Thank you, don't be a stranger now. Vzal tu hulku na to, If not your necklace, then what, I wonder? Tak. Teď se prohodíme Indy? Zase. Yes? I think you better take over. Okay, I'll think of something. Tak. A vidíte, že teďka nemáme nic zajímavého, s čím bychom mohli obchodovat. No, můžu mu dát tu... Nebo myslím si, že ne, ale kdybychom jako, pokud říkáte, tak mu dej tu perlu orykalkovou. Ne, to asi nepřijme, pravděpodobně co si vzpomínám. Ale jediné, co přijme, je ta... Co to bylo, sakra, na tom Islandu? Co to tam kopal ten Heimdall, nebo jak se jmenoval? Jo, ta soška toho, nebo ta uhoří figurína, nebo co, tak se tam jdeme podívat a pokusíme se to nějak z toho získat. Takže jdem. Come on, let's go. Jezus Maria tady. To je pozadu. Tak, takže zpátky na Island. Kurde, dlouho jsme tam nebyli. Tak se tam jdem podívat. Ale... Doktorku, co se vám to stalo? Too bad, he's frozen solid, a little too dedicated to his work, I guess. No jo. Takhle dopadá, a takhle to dopadá, když jste fakt echt kurevský workoholik, jo, a pracujete někde v mrazu. Zkusme si s ním promluvit.
ani tady možnost není, takže tohle. It looks like Heimdall managed to chip the eel head free. Tak ji seberem nějak. It won't budge from the ice. Tak ne. Takže jelikož má venku ústa nebo co to je, jo, tak by se tam dal něco strčit. A co to něco je, dámy a paní? Perla orykalková. Přesně tak, takže proto jsem ji nemohl dát tomu Kostovi zasranému. Protože jinak bychom se nedostali dál potom tady, díky té uhoří sošce, takže ukaž. Ty vole, nějaký rozpouštěč, to byl asi nějaký atlantský kdysi. Tak berem. Ty ukaž. It's a bronze coil. Bronzová cívka. Aha. Vypadá to jak nějaký uhoř, ale fakt vypadá jak nějaký uhoř.